No, dneska by to šlo. Tak a teď vám povím tu historku o tom vodníkovi, jak pomohl mlynáři v boji proti vrchnosti. Radíme, ten konec moc nerozmazávej, jsou tady děti. Já vím. Tak, pan otec stál tady na tom místě, spustil tuhletu stolici, když v tom pro něj přišli ze zámku. Ovšem je to jenom pověst. No, řeknu ti, Radíme, až takhle někdy bude klid, víš, že bych si to schutí poslech znova. Vidíš, Marto, taky to chtějí slyšet ještě jednou. To se každému líbí.